Mateřská školka Šimáčková v sobě nese určité prisma, kdy ani po čtvrtém výběrovém řízení se nepodařila najít ředitelka, která by mohla tento kolektiv vést a který by garantoval nějak rozvoj. Bohužel došlo tam k tomu, že ať už u dřívějších paní ředitelek to byly pedagogické pochybení, tak v posledním případě to byla vyloženě defraudace, jejíž rozsah teprve zjišťujeme. Výběrové řízení pořádá magistrát města Brna, kdy městská část toto výběrové řízení akceptuje, tudíž má v tomto složení, v této komisi jenom jeden hlas. Než bychom umožnili další experiment s touto školkou, navrhli jsme městu Brnu a zastupitelstvo to schválilo sloučení mateřské školy Šimáčkova a Bratří Pelíšků. Mateřskou školu Bratří Pelíšků vede velmi zkušená manažerka, která má zkušenosti jak s transformací školek, tak při opravách a v pedagogice. Budova mateřské školy Šimáčkova 1 je v dezolátním stavu, jsou tady staré rozvody, budova potřebuje rekonstrukci. Plánujeme velkou celkovou rekonstrukci tohoto objektu, který pochází až z 19. století a tato rekonstrukce bude velmi náročná a bude trvat minimálně 6 měsíců a proto bychom neradi hledali novou ředitelku v takhle citlivém období, když si myslíme, že toho manažera máme na dosah ruky. Kromě toho, že se udělá celková rekonstrukce, tak je tady šance i na zvýšení kapacity té mateřské školy, protože jsou tu velké prostory a při úpravě hygienického zařízení by se dal zvýšit počet dětí tady v této budově. Toto sloučení by mělo přinést především úspory v oblasti ekonomické, bude jedna ředitelka, jedna vedoucí učitelka, posílí se role manažera jako ředitele mateřské školky, což si myslím, že je velmi důležité, zjednoduší se účetnictví, bude pro dvě školky jedno účetnictví. Takže mateřská škola Pohádka bude mít 3 místa výkonu, bude mít místo výkonu na Bratří Pelíšků 7, Holcova 1 a Šimáčkova 1.